jak jsem doteď říkal, třetí světová válka, takzvaná studená, naštěstí studená, začala spuštěním železné opony už v roce 1948, kdy se proti sobě vyhradili ostře západní velmoci a Rusko, respektive Sovětský svaz a přesně řečeno komunisti pokračovala ostrými střetnutími jako stavba berlínské zdi, potlačení tzv. kontrarevoluce nebo skutečné kontrarevoluce v Maďarsku a v neustálým střetáváním se komunistů s věřícími Poláky, ostře katolickými, to vlastně po celou dobu ovlivňování Polska komunisty ateistickými Poláci vzdorovali masově a byli potíživé dítě a to vedlo k tomu, že na jedné straně se ten takzvaný socialistický tábor Konzolidoval hospodářsky, sjednotil pod vedením NKVD, potom KGB, a v podstatě se ukázal být pro Západ nestravitelný a nepřemožitelný vojensky. Proto se rozhodl k tomu hospodářskému tlaku a vlastně k hospodářské válce. A ta hospodářská válka vyčerpávala všechny ty země socialistického tábora. A mezi nimi byla určitá, mezi těmi zeměmi socialistického bloku určitá výjimka, a to bylo Československo. A Československo bylo jedin, jediné většinově pro ruské, ruský socialistický stát. A, a, a ale, Českoslovenští komunisti pod vlivem těch sil magických, to je ducha českého národa, postupem času prohlédli a, od roku a zjistili, že ten komunismus rovnostářský není, není života schopný a není dostatečně lidský a neumožňuje duchovní rozvoj člověka, což je smyslem života člověka v plném rozsahu, tak jak to předpokládá stvořitel. A proto začali uvažovat uvnitř o tom, jak ho vylepšit. Tak vznikla idea nikoliv diverzní na západě, ale u nás, u našich komunistů, jde takzvaný socialismu s lidskou tváří. To znamená snaha ponechat výhody, které socialismus nepochybně přinesl a odstranit nedostatky, které nepochybně měl. A v, tak se vytvořil v komunistické straně Československa dvě křídla. Většinové, takzvané revizionistické, to byli ti komunisti, vlastenci a přemýšlející a duchovní, kteří rozpoznali vady toho ducha prázdného a materialistického a socialismu ve stylu, hlavně když nám chutná, a menšinový ultrafanatici pro ruští. A ti se střetli a postupem času získali moc ti takzvaní revizionisti, on se tehdy říkal revizionisti, oportunisti, oportunisti, a sionisti, kteří ovládli a přivedli k moci kompromisního Dubčeka a začalo u nás, nás takzvané Pražské jaro. A Pražské jaro v podstatě, když kdyby probíhalo normálním způsobem, tak by došlo k rozsáhlé reformě a zličtění toho komunismu, jenže přinášelo i svobody člověka, svobody myšlení, svobody cestování a A to nebylo možné a přípustné dovolit v těch ostatních státech ovládaných sovětským svazem, to jest to je třeba v Maďarsku, Polsku, protože kdyby tam něco takového nastalo, tak okamžitě by, okamžitě by to byl konec veškerého socialismu, komunismu a sovětského vlivu. A tamní dosazení vládcové. Walter Ulbich ko, neboli Kozí brada, jak se mu říkalo u nás, Gomulka, neustále intervenovali v Moskvě a o to, aby Moskva udělala něco a proti těm takzvaným československým revizionistům zasáhla. A e, Moskvě se moc nechtělo, tak jí připomohla i... Připomohli západní spravodajské služby tím, že ruským špionům a KGB manům přihrávali falešné, falešné doklady nebo náznaky, že mnoho těch takzvaných revizionistů, sionistů a tak dále pracuje pod jako jejich agenti. A tím v tom ruském vedení převládla ta snaha, jak si přece jen to chopit silou zpátky. A, a neustále volali. Dubčeka, jakožto v Rusku vyrostlého, a ti na, na kobereček a neustále jim domlouvali, jenže s tím, co mu nařídili udělat, když přijel domů, tak ve vlastní straně sklidil tak ohromný řev a nesouhlas, že v podstatě to nemohl dělat. To je, dost to připomíná koronaviráčové nařízení současnosti, co nařizují naší vládě a td. Čili. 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 V, to. V, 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 ty koronáčové, teda t, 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 tak se situace valila stále více ku předu, a mnoho i nekomunistů najednou pochopilo situaci, že vlastně ti komunisti reformní jsou v podstatě, říkalo se to oficiálně, převlečení sociální demokrati, přípustní jaksi spojenci nebo ke kooperaci, a že by s nimi mohlo být řeč. A tak, tak se stala situace u nás. I policie a armáda většinově se přiklonila k reformnímu křídlu. A tudíž nezbylo nic jiného, než sem vtrhnout oficiálně armádou. Jenže na cizí, na základny u nás a na cizí zásahy u nás jsou, je český národ duch českého národa silně alergický. Čili to vyvolalo tak obrovský, tak obrovský odpor, že, to, že oni si mysleli, že přijedou, Vojensky a přidá se k nim nadšení to kolaborantské křídlo KSČ, ale ani ti si to neodvážili. Čili zůstali stát úplně opuštění e, v ulicích a po, pak se stáhli do lesů e, potom a nakonec došlo k tomu, že si se zatkli vládu a odvezli do Moskvy, ale e, v, e, nakonec rozborem situace zjistili, že nemůžou dělat nic jiného, než teda jednat s tou vládou a tak za podmínek tvrdě diktátorským podobným metodám, co používal třeba Hitler na Týsa nebo na Háchu, donutili ty reformisty přijmout opatření a přijmout k sobě takový, který by odpískali tu situaci do takového stavu, že by jako že by jako se nic nestalo, neboli vlastně vláda nebyla postižená, ale pouze trošku pozměnila kurz a nebyli by potrestáni, poněvadž všichni čekali, že teda nastanou těžké sankce a nebezpečí života. Mně říkali potom, když jsem byl v 70. roce vykádrován z vysoké školy veterinární, my bychom to udělali, taky my to nemůžeme poslouchat, ale my jsme mysleli, že skončíš na Sibíři že tě zavřou nebo pošlou na Sibíř. A čili to byla dohoda uklidit všechny tyhle lidi a dokonce byla dohoda nechat utéct na západ, aby se zředila ta oponentůra, ty, ty, kteří oponovali. A tak nastala situace, že se všichni přizpůsobovali a pomalu a jistě švejkovali podle, věděli všichni, že je to, co je nařizováno, je v podstatě nařizováno různými poradci, hlavně sovětskými nebo těmi fanatiky. A e, lid se sjednotil nad tím, že e, když opekal špekáčky někde na chalupách a zalezli potom, tak se e, komunisti s nekomunistama se sešli a nadávali na komunisty. E, mám e, svědectví inženýra Hájka, který když e, bylo celozávodní zasedání v královopolské e, KSČ, teda, odcházela potká to, toho svého známého předsedu KSČ, a ptá tak co, jak to vypadá? A on mu odpo, rukou odpověděl, stojí to za a to předseda káže, to odpověděl. Pouze Gustav Husák musel pro zahraniční jaksi noviny a pro Rusy hrát tu byl jako kompromisní osoba, která je, která je stylu babiš, něco za cibuli, něco za křen, něco zaplatíme, něco za přem, takovou porovzoval politiku, tak ten stále říkal, že věci se darí Jo? Tak to byla stav u nás a v nežilo se až tak špatně z toho důvodu, protože Československo byla výkladní skříň socialismu. Třeba ne, že by platy nebo něco bylo, to bylo všechno velmi ubohé, ale třeba na mém příkladě, já jsem celou dobu měl dvě zaměstnání. Druhé zaměstnání, kromě Zaměstnání veterináře, měl včelstva, kočovnej důl ze má celkem 45 včelstev a to mě přinášelo dost slušný výnos. Řeknu nejvíž, měl jsem tak 13 až 17 metráků medu, prodal tehdy za velmi dobrou cenu. A což bylo cen, to bylo nezdaněné, všechno ze včel bylo nezdaněné a, a bylo to vlastně jedno nové auto, škoda 100 za rok. Bokem. A to, to dělal naprosto každý, každý řemeslník měl takzvaný fušky. A ti, co nebyli jako řemeslníci a neměli tady tuto možnost, tak měli systém, čím kdo zachází, tak tím se taky umaže, neboli v podstatě bylo neviděno drobné rozkrádání pracujících. Jo? Bylo to hnutí Lidie Korabelníkové, krademe jen z vyšetřeného materiálu. To bylo takové heslo. A ti vedoucí na, na směnách a tak dále. Takže e, řezník, když šel z práce, tak e, mohl mít e, v, v kabeli dva řízky a za toho nikdo nechytal nebo kousek masa. Jo. A tím si jako přilepšovali všichni. Takže tady se relativně dobře žilo. Říkalo se tomu gulášový socialismus. E, a Teď ale nastala mezinárodní situace jiná. Jak jsem říkal, Andropov vyhodnotil, že systém komunistický nemůže obstát s volnou soutěží v dlouhodobém měřítku, z měřítku desetiletí, a že nutné je ho změnit. Nastaly tam ostré střety s fanatickými komunisty, které nakonec potřel a vzal k sobě Gorbačova. Gorbačev sám, velice nadaný člověk, schopný, leč měl jednu vadu. Absolutně trpěl nedostatkem intuice. Nebyl schopen vycítit, že ho západ při jednáních podvede. Byl naivní a neměl naprosto přehled o tom, co se stane prakticky, když provede, začne provádět takzvanou reformu. Neboli v Rusku přišli o 20 let později na to, co, na co přišli čeští komunisti před tím rokem 60. A jenže to chtělo. Aby se ten. Všichni mě říkali, odpůrci socialismu, mě říkali, to je nereformovatelný, to krachne. Něco tak, jako teď v Evropě. Evropská unie. A já jsem říkal, protože jsem notoricky optimista, ono to je. Pokud by se to moudře dělalo pokrocích a velice to, tak to je možné dovést. Jenže na tom pokrocích a v klidu, prové reformu naprosto neměl zá, zájem západ. Ten chtěl to střetnutí, protože kdyby se to provedlo, a nastal e, opravdu socialismus v tom smyslu, jak byl u nás po 48. nastolen, to je znárodnění klíčového průmyslu a bank a podechání středního a malého podnikání, řemesníků, rolníků atd., tak byl v jasné převaze proti západu. A v dlouhodobé soutěži by vyhrál. A to nemohl Západ dovolit, proto nasadil všechny prostředky na to, aby se jednotlivé směry hádaly a aby se zostřovaly ty různé nedostatky. To bylo prostě diverzní hnutí hospodářské a humánní. Hospodářské v tom smyslu, řeknu příklad. Vyhořila u nás papír na, na výrobu toaletního papíru, zvaný Jonár Pasán, tak úmyslně nám nikdo neprodal ze západu e, toaletní papír. Takže e, vzniklo velký nedostatek toaletního papíru, ažka socialismus nezajistí ani, e, ani toaletní papír. Jo? a e, Nebo v oblasti v oblasti sociální, Západ překupoval za každou cenu každého nadaného našeho vědce nebo vysokoškoláka nebo umělce a tam ho přeplácela a dával mu podmínky, o kterých by si dneska dnešní uprchlíci tam mohli jenom zdát, protože on potřeboval odčerpat tu intelektuální sílu, kterou si sám nevychoval kdežto za socialismu, to e, ty komunisti přišli na to, že blbci, e, úderníci e, typu svazáků z 50. let e, e, všecko zničí. Takže je, možný, je nutné je odstavit do míst, kde nenadělejí škody a povolat odborníky. A to se právě stalo a dokonce to bylo označeno ve straně jako úchylka buržoázní odborničení. To bylo buržoazní odborníčení, to jsem jako jeden můj kolega byl označen jako v tomto smyslu, že prosazoval velmi tvrdě graduování a řádný postup vědecký, tak byl jako, jako buržoazní odborníčení. Jo? Byl obsednutý. No, a v Čili oni odsávali ty síly a proto ten uprchlík kdo se stal uprch na západ, tak začal vydělávat a posílat domů fotky, jak jaký má plat a jak si vede a žije, což to tehdy umožňovalo, protože západ měl daleko větší produktivitu výroby a relativně menší výdaje na zbrojení speciálně západní Evropa. Protože například Československo vydržovalo 200 tisícovou armádu. To kdyby dneska mělo vydržovat, tak už nemusí vydržovat vůbec nic. Celý rozpočet by na to prach, krachnul. Jo? a Československo prostě budovalo, komunisti budovali klíčové stavby. Kdo by dneska postavil nějaký kaskádu na Vltavě zabraňující povodním v Praze? Cyklickým. A tedy to se dá jmenovat. Orlík, Kamík, Lipno a tak dále. Kde jsou ty stavby za 30 let rozvinuté výstavby Pravdy a lásky? Žád, žádnou přehradu není vidět. A tohle, tohle umožňovalo jenom centrální řízení, které znemožňovalo nějakým farmářkám Havránkovým zabránit na šest let, o 6 let zbrzdit výstavbu dálnice do Hradce. To tehdy nebylo, čili to šlo daleko jasněji. A ten život byl takovej uvolněný, a protože všichni nadávali na komunisty, tak se združovali a bylo, bylo veselo. A za této situace Gorbačev, když se stal šéfem, se rozhodl velmi správně. Ukončit komunismus bez třetí světové války a dohodnul se o tom s Tečerovou a s Reganem, jenže ústně nevěděl, že ho podvedou, že postupem času v prostatě odbor, že zaprvé naplní ty jalcké dohody, které umožňovaly těm státům socialistické soustavy samostatnost úplnou a jejich rozhodování což spuštěním železný opory skončilo. To bylo nedodržení jarských dohod. A čili on to umožnil a proto taky okamžitě začaly padat ty režimy východoněmecký, polský, rumunský a tak dál. A zůstávala ta báze u nás. A u nás nemohl padnout tehdy režim, protože v podstatě 90% kromě takových notorických, protiruských, protisovětských eh, eh, žvanilů, eh, který eh, remcali, 90% bylo jaksi smířeno s odsudem a docela solidně žilo zabezpečeně tak bylo nutné eh, tu hruzovládu Husák, Jakeš, Bilák svrhnout nějakým způsobem. A to eh, způsob vypracovala po dohodě eh, eh, po, pohodu, eh, KGB se CIA a z naší eh, eh, STB Vypracovala, co by mohlo. Tak, svolají schromáždění k 17. listopadu a to bude prošpikováno takovými studenty jako Václav Havel a podobně, v podstatě už masou placených ze západu Bonama. A, a e, e, f, ne naplní to, co k čemu bylo povolené, nebož potáhne do Prahy. A nejenže potáhne do Prahy, ale k tomu, aby šli do té Prahy, po té Národní, tak k tomu je přímo navedli agenti STB se Živčákem v čele to, e, k provokaci. A tam byly nastoupené jednotky, které měly zabránit, aby přišli do středu města na Václavský náměstí. A teď na tom je ta legrace, že byly nastaveny tak, aby uzavřeli všechno a každýho, kdo to, aby byl každý zbyt pendrekama. Pak se intenzivně vyšetřovalo, a vidíte to, kdo vlastně to nařídil, a přes veškeré tříleté vyšetřování, kdo zorganizoval ty jednotky a kdo dával, se to nezjistilo. Protože STB a tajné služby, když dávají rozkazy, tak současně dávají tak, aby všechno se zamlžilo. Takže ten povídá to, ten povídá ono. A to nikdy nikdo ani nevyšetřil, ani nevyšetří. Není schopen. Protože to je jejich práce, zamlžování je jejich práce. Jo? A, a jsou to profíci. A Čili všichni studenti byli zmláceni a předpokládalo se, že zmlácení studenti přijdou na mezi ostatní a budou vykládat, jak by byli úplně k ničemu a, tedy a, a hrůzy. Ale velký kalkulátor ještě si řekl, to nebude stačit. Těch zmácený studenty to na dělníky a ostatní lidi, ty mávno a studenti vždycky jsou všelijací a doví, jak to bylo a neslyší. Musíme zajistit mrtvolu. Takže dopředu byl naplánován onen živčák, že bude hrát mrtvýho studenta, a dopředu byla zaangažována drahomíra Dražská, narkomanka Dražská, která s tím nakládáním toho živčáka jako údajně mrtvého studenta doběhne k Petr Úlovi a tento zatelefonuje rovnou do vysílaček na západě že byl zabit Martin Schmidt, který v té době na Vysočíně veselé si pobýval a z úžasu se dověděl, že byl zabit na národní třídě. To, ale to je u všech kampaní, to je jako teď momentálně u Kurce se zjistilo, že všechny jeho obvinění jsou falešní. To se vymyslí předtím něco a, a využije. A e, tak, jak Fico nechal zavraždit Kuciáka, a druhý den e, desetitisíce e, a prezident Kiska věděl, že ho nechal zavraždit Kuciáka, když se v podsvětí vraždí kde kdo, kde koho každou chvilku, e, že ho určitě nechal zavraždit Fico. Tak e, a odstli se na ulicích demonstrovat. A e, sklidili to, co teď, když máme, co jsme chtěli. Spívají tu píseň. A tak tehdy e, e, vylásili v rozhlase, že byl zabit Martin Schmidt, a to pohlo celým už národem. Můj otec to poslouchá a říká: Tak tohle je konec režimu. Přímo cituju jeho: e, Jak tam byl někdo zabitej, tak to je konec režimu. A taky jo. Už se dohráli všichni dělníci a všichni ostatní, kteří v podstatě se měli dobře, a už mohl ten zbytek těch moskevských agentů pobíhat a vysvětlovat, co chtěl, a už, nic, už se stali směšnými. Jo? a v, prostě krach byl na místě na to následovalo vystoupení Václava Havla na Václavském náměstí jak se jak konečně zavede se pravda a láska tu co teď, ta co teď vládne a jak to bude krásný a co všechno ty hrůzy a Samozřejmě by to mohlo dojít k, ke krvavé řeži. Jenže krvavá řež, protože komunisti byli silně vyzbrojení a měli rozsáhlé sítě a byli ochotní se být jaksi opravdu střebe, a to nebylo třeba, tak bylo dohodnuto mezi CIA, KGB a STB postupná deeskalace tak, že vlastně budou vyměněni za ty reformní komunisty, ty, za ty vyhozený reformní komunisty, budou vyhozeni, vyměněni ty, kteří se zesměšnili tou agitací že, a tak dále. A teď nastane a tisk spustil, vyměnění redaktoři, svoboda tisku, svoboda jiných stran, a ty spustili všichni, teď nastane právě ten, to, co jsme chtěli v 68. roce, ten socialismus s lidskou tváří. A socialismus s lidskou tváří na to reagovalo už pozitivně 90%. A už to bylo nezadržitelné. A tak došlo k tomu převratu, v tom nebylo by to jinak možné. A jakmile se zhroutil ten režim u nás, který byl opěrná, opěrný bod, opět ocituju toho Hitlera, československo mateřská letadlová loď do bolševismu ve střední Evropě, byl skutečně opěrným bodem, protože všude jinde byl ten sovětský vliv, tak jak se jmenoval, okrajový a jenom držený násilím a tak dál, tak následovalo zhroucení toho východního bloku a tak. Což by v podstatě byl kladný krok a byl kladný Rok, to mělo být na stole, to vůbec ne, nikdy na stole být nemělo. Ale e, teď e, jakákoliv armáda, když e, e, utrpí porážku, kdekoliv zcela nepodstatnou, to je jako známé zhroucení e, ruského carství, když utrpěla porážku u Port Arthuru, revoluce 1905 v Rusku, tak ztrácí tvář a teď důstojníci a vojáci, kteří se stahovali do Ruska, se stahovali za situace, kdy na ně plývali a nadávali jim a já všechno, přičemž ti žili u nás a všude v relativně ve srovnání s okolím jako šutráci a teď ještě za tu službu a námahu se vrátili domů a neměli tam vůbec nic. Takže, a vrátili se domů do Ruska, do, ne do Ruska, ale do Sovětského svazu, a vrátili se do těch zemí, a tam vykládali ti příslušníci těch zru, jiných národů, co a jak se dělalo a jak to padlo. A v důsledku toho vyrostli. Nacionalisti ve všech sovětských republikách a začali žádat eh, taky ten socialismus s lidskou tváří. A eh, za stavu, kdy eh, Gorbačov eh, byl úplně mimo a eh, mimo moc neměl vliv ani na starý páky starých komunistů, a ani. Ho ty, dru, ty noví takzvaní demokrati nebrali, protože ho brali za šéfa KGB a starého komunistu. Čili on se osnul jaksi mezi ve vaku. A za to Vakuá se byl ten pokus o převrat, ho si zajali, zatkli, odvezli někam na Krym, na rekreaci a několikadenní pokus o půjč v čele s e, ministrem vnitra kru, kru, Kručkovem, který potom po potlačení půjče, e, protože s tím počítali, zase ty síly druhé dodali informace Jelcinovi, který byl vlastně prezidentem a t, e, Ruska, nikoli v Sovětského svazu, který e, on měl vliv na moskevských jednotkách a provedl zpětný převrat a uchopil moc. A protože byl vděčen e, jedině jaksi těm a, americkým informacím, to je zrovna tak jako vděčnost Erdogan, když letěl tím letadlem, kterým, dopravním, který mělo být sestřeleno a tím zahájen půjč v Turecku, převrat. Tak v letadle dostal, dostal telefon na mobil, který ho varoval od ze zahraničí. A ví se od, od koho? i hned změnil směr a lítal ve vzduchu tak dlouho, až našel posádku, která je mu oddaná a přistál tam. A odsud potlačil puč a pos nechal postřílet ty vedoucí. A e, v, to to. to tohlento, takže se Gorbačev jako vrátil, jenže zcela bez moci, protože mezi tím vylásili všechny sovětské republiky se se. Prohlásili za vysávané Sovětským svazem. Ve stylu to, co říkal na Slovensku známý Jan Slota, jako ohromný slogan, který a dostal na to 15 nebo 20 voličů, Národní strana slovenská, Národní strany vypukly ve všech, ten říkal: Federální kráva žere na Slovensku a dojí v Prahe. A to oficiálně vykřikoval za situace, kdy na Slovensko se mohutně investovalo a doplácelo. A to tež bylo se sovětskými republikami. Centrální e, ruská federace doplácela, aby si udržela náklonnost, lecos e, e, Ukrajině, pobaltským republikám a Dovíkom a středoazijským republikám. A ty začli tam místní nacionalisti, na Ukrajině banderovci, začali vykřikovat, že je vykořistují a že všecko odvezou a ukradnou a tak dál do Ruska. No a za této situace, jak si a stále ožralého Jelcina, se celý Sovětský svaz zhroutil, a všechny síly ruského mocnáství a mocenského centra se stahly, včetně jaderných sil, se stáhly do Ruské federace a Rusko se stalo nástupnickým státem, vlastně zastoupilo Sovětský svaz a ostatní dostali samostatnost. A nastala ta velká kocovina. Totež jako nastala kocovina, když teda přestala federálná kráva žrát na Slovensku, tak vznikla i samostatná slovenská koruna, která rychle nabrala cenu 70 halířů český. A to tež nastalo v Rusku, v těch republikách. Najednou se úžasně levný plyn, energie, dotace a tak dále rozplynuli a zjistili, že můžou mít jen to, co si doma vypěstují a vyrobí. A toho nebylo moc. A všechny vývojové a ty výzkumné laboratoře a to všechno bylo v Rusku. A tak, jak já jsem slyšel z další ruky, je soustředěný na Sibiři v rozložených a v podstatě i utajených Dokonce v podzemních městech, protože se počítalo s atomovou válkou. A e, tito si mysleli, že jako e, na to, e, že vydělají na samostatnosti. A jak vydělali na samostatnosti, je možné se přesvědčit. Když pojedete do pobaltských zemích, tak tam je, přes, tam je prostě naprostý úpadek všeho a jsou vydržovaný Evropskou unii jenom jako základna vojenská v Baltském moři proti, Rusu, proti Ruská. Když se podíváte na Kavkazské republiky, Azerbajdžán a Arménie, pokud byla v Rusku, tak je vyloučeno, aby bojovali. A jakmile se oddělili, tak ty národnostně nepřesné hranice vyvolali, že normální válku a hromady mrtvých na obou stranách a už dvě války. Kdyby byl sovětský svaz, tak kdyby někdo ceknul o válce pro toho nebo pro ono, tak byl za tři dny kutal nějaký uran někde na, na Sibíři. A v, Protože národnostní rozeštvávání se skutečně netrpělo v Rusku. Protože byl oficiální internacionalismus. A internacionalismus, podle mého názoru, je částečně správný. A sice v tom, že on potírá, potlačuje národy ne násilně a silně, ale potlačování národů není e, úplně to nejsprávnější, že řekněme z 80% jen správný. Správný je plné rozvinutí ducha národů a tvořivosti národů a zajištění, aby ty národy byly vychovávány k spolupráci s jinými národy. A vzájemnou spoluprací s jinými národy v podstatě se obohacují a rostou oba nebo všechny. A myslím si, že to k tomu dost směřovalo právě Rakousko-Uhersko podle vyprávění, ne, že bych si to vymyslel, podle vyprávění mýho dědy a obou dědů, protože druhý děda šel na vandr po vyučení kameníkem až do Terstu dva roky. To byl takový zvyk pěšky, a zase se vrátil a vydělal hromadu peněz, protože byl velmi nadaný kameník, a na té cestě a získal přehled o světě. A v Rakousku Hersku to bylo tak, jak to říká ten švejk. Každý je od někud. Čili tam se nedbalo na to, jestli je takovej nebo makovej, ukaž, co umíš a jaký jsi a když jsi dobrý, může být, kdo chceš. Jo, odkud seš. A to je to správný. To je správný z hlediska rovnosti národů, lidí a všeho. Ukaž, jaký jsi charakter a ukaž, co umíš a jak jsi pracovitý a pak máš bez ohledu na to, jestli jsi takovej nebo makovej eh, zajištěný postup, eh, hier, eh, dobrý postavení v hierarchii společnosti a No a eh, toto mělo nastat v Evropské unii současné, a to bohužel nenastalo, ale to bude v té čtvrté světové biologické válce, chci popsat. A tohleto, tenhle rozklad s vypuknutím nacionalismu nepříčetných a neodůvodněných v ruských republikách vyvolal rozpad toho sovětského svazu, čímž vznikla v Americe falešná představa, že zvítězili v třetí světové válce. Oni zdánlivě zvítězili, jenže jsou to ateisti a ti si myslí, že vítězí ten, kdo má ty kanony. A kanonů měli mnoho v Iráku a doteďka nezvítězili. Kanonů měli eh, kamkoliv eh, stoupili eh, američani a bombardéru, a eh, do dneška je tam nenávidí a eh, nemůžou se pohnout. Kanony nerozhodujou říše a nic. Eh, Rozhodují ideje a myšlenky neboli duchovní náboj a duchovní náboj po vítězství ve studené válce předvedla Amerika, se předvedla jako obrovská ducha prázdnost. Síla a každý ho potlačíme silou. A toto prohlídli a v současnosti se jim rozpadá vliv Spojeným státům v Německu, kde se zotavuje Potlačený německý genius, ale taky i německá zvrlost, nacismus, ve všech národech v Indii, v Číně, Čí ani nemluvě, všech, všechny se zvedají k tomu, že pochopili, že způsob, americké kultury je možné poznat, každý může poznat na amerických seriálech Policie v Los Angeles nebo, nebo já nevím, jak jsou ty nekonečné seriály. To je jedna úbohost vedle druhé a to už přešlo zatímco za komunismu a Deset let po tom, co se vytáhlo z trezoru v 90. letech, vznikaly pěkné kulturní ještě seriály a filmy. A, a, a byla radost, a byl domněnka, že nastane ve svobodě tvorby umělecké svoboda. Tak najednou se to zvrhlo v. To, co současná televize produkuje, to se na to nelze dívat. To je získalo to tu americkou úroveň. To znamená hlavně kostýmy a, a sex a úspěch a ob, obalamucení a, a kradení anebo přepadení neleg, takzvaných nelegálních, nelegálních lupičů. A jako, že kapitalismus, ten dravej, umožňuje okrádání legální a nelegální, proto tak ty práva. V podstatě si každý mohl všimnout, že po 17. listopadu všichni soudci nezávislých soudů zůstali na svých místech jen se přehodil ze soudu A na soud B a td. A v těch týž kauzách za stejných zákonů měli úplně jiné nálezy. Čili tam, tam ten, kdo není pomalu myslící, si domyslí o nezávislosti soudu, že prostě jsou dva soudy a dojdou k jinému závěru o jedné a téže věci. A jsou ty situace, že to známý prostě každý rok platí jiný zákon, a když jste udělali to tež podle starého zákona, tak jste Zcela beztrestný, a, a když to byste to udělali v novém zákoně, tak na vás platí sazba 8 let. Asi takový to rozdíl to vrhá, anebo odkrývá právě ten vládnoucí ateismus a ducha prázdnost. U Boha nemůže být jiný posudek bez ohledu na e, cokoliv. a v duchovních zákonech vždycky platí a to, co platí, platí e, tisíce let a platilo e, před e, zákony antiky, které byly odcítěny z prazákonu neboli z duchovního. Z velké části jsou obsazeny v evangelích a v křesťanství a zásady z křesťanství přešlo, přešly nebo se shodují se zákon, v mnohem se zákony buddhismu, to všechno. A vždycky tyto zákony byly zneužívány. Různě překruceny a překruceny kastou takzvaných právníků. A jsou to právníci typu plzeňský právník. Zatímco studování práv bylo dřív za první republiky otec říkal, kdo chtěl, kdo byl nadaný a měl altruistické myšlení, tak šel studovat medicínu. Chtěl pomáhat lidem a medicína byla vždycky velmi těžká. Kdo byl nadaný a bohatý, tak šel studovat práva, protože práva byly velmi těžké. Byly opřený o logiku rozbor větnej a, a, td. a, a dobrou paměť. Čili kdo chtěl rachat peníze za první republiky, tak šel studovat práva. A v, ti, ty ostatní obory byly pro ty, který jaksi byli zcela chudí a museli vzít jako za co se dalo. Tam byl taky můj otec, proto já jsem se ho ptal, proč šel starovat klasickou filologii a neboli a latinu, řečtinu a td. A on mě to vysvětlil tímto způsobem. Že prostě to bylo nejlevnější a jediný dostupný pro chudýho, pro něj, který vůbec nic neměl. Z obce s devíti čísly na, na Šumavě. Jo? A s osmi dětí. Tak... E, e, takhle je to... Práva jsou velmi těžk těžká věc. Když nastal převrat, tak samozřejmě nemůže nikdo čekat na to, že by kolik let se vyměnili právníci socialističtí, kteří už byli na poloviční cestě k těm kvalitě plzeňských práv, kdy za rok vystudoval pouhým dojížděním v občas jednou za týden něco. Musel být jaksi politicky angažován ve správné straně. Určitě by to nevystudovali, by byl v KSČM. Tak takhle, takhle to funguje a současná práva, protože se zesměšňují tím, že jeden den je zločin, Jíti bez roušky do kavárny a předtím, den předtím, to zločin nebyl. A druhý den je na to sazba šíření nebezpečných chorob tři roky vězení. A k tomu, tomuto vývoji přihlíží batalion právníků. Jednak těch nových rychlokvašek, jednak e, staří a nebudu vám jmenovat jména, kteří byli za komunist, kteří dnes stále předsedají a jsou největšími antikomunistickými ražáky, předsedají těm nejvyšším soudům, e, kteří v 50. letech podpisovali e, rozsudky smrti a jsou tam do teďka. A Eh, jsou tam, sam, eh, mohlo by vzniknout eh, jaksi otázka u normálního člověka, jak to, že tam jsou. No, protože to je politika. Takzvané máslo na hlavě, tak musí skákat ještě víc než ty ostatní poslušní. Čili eh, to je, jak to říkal ten jeden klasik, politika jsou přece dvě, eh, dva způsoby eh, stimulace pozitivní a negativní. Pozitivní je úplatek a negativní je vydírání. Čili to, co zasedá v soudech z, ze staré doby, soudci ze staré doby, ti staří, tak všichni na všechny sebrali spisy, které je, a na každém vysí ten eh, Damoklov meč, že když nebudeš zpívat o tom, jak úžasně, když na tebe skočí koronavirus, tak a jak ho můžeš eh, ohro, eh, rozšiřovat eh, otevřením v okna a zakýcháním z, z okna vlastního bytu, eh, obviněn eh, z šíření koronaviru na veřejnosti a eh, tak podobně. Eh, Také v eh, eh, to vyvolalo na veřejnosti dojem, že to je, jak to bývalo za komunistů a za nacistů, že právo, spravedlnost ani nic neexistuje a že existuje jenom síla. A tudíž není věřeno ničemu ani pravdě. A to je stav před krachem systému. Když to přesně to tež bylo za předsednáctým listopadem, mohli říkat i pravdu a nikdo jim nevěřil. Dnes může říkat kdokoliv cokoliv a 95% nebo 99% kromě slabomyslných mu nevěří a ví, že to, co říká, je předloženo k věření a bude z těch 99%, řekněme, těch 50% říkat, ano, ano, to je pravda, úžasný mudrc a úžasný odborník. Hovoří. A věda hovoří vždycky. To je jako, je třeba najít nějakého pachatele a to je věda. A věda je dost velký otloukánek, v civilizaci lži je pravda a věda, která by měla být totožná, je služkou a děvkou mocných lidí, mocných sil. A Češi se odlišují a právě poslouchám ty relace těch co Čechů na nějakým tom rozhlase na internetu, co žijí v různých zemích a srovnávají tu mentalitu. A všichni se shodují jednom, že v sousedním Rakousku, v Německu a tak dále, co je řečeno oficiálně, je považováno opravdu považováno za pravdu. Kdežto u nás, co je řečeno v médiích, je automaticky považováno za to, co nám předkládají k věření neboli e, národní podnik Balamutěnkov. A to je, e, to je situace naprosto špatná a naprosto signalizující rozpor s duchem svatým neboli s duchem pravdy, s velkým P. Právě to je ten princip ducha pravdy, že... Svoboda slova a každému musí být dáno slovo a může si říct, co chce beztrestně, protože pokud to neprosazuje, tak může být názor, jaký chce. Čili jestliže někdo chce korona očkování, tak mu nic nerozmlouvám a řeknu, ano, je to tvoje volba. Jestliže někdo nechce, nerozmlouvám, je to jeho volba. To je první předpoklad svoboda slova a svoboda rozhodování, proto aby duch pravdy, který má tu vlastnost, že je nezávislý na čase, pomalu ze obrovské záplavy lží a polopravd vystoupí nahoru a vynoří se. A povinností každého člena z e, každého člena z ducha českého národa je usilovat právě o tu pravdu s velkým P a tím se odlišujeme. Ten počet lidí, kteří to činí a touží po pravdě s velkým P, je u nás procentuálně daleko vyšší než v těch ostatních zemích. Ostatních zemích zajímá, co je in, co se nosí, a co říkali v Americe, a co říkali ti, co mají, jsou mocní, tak to musí být pravda, když to říká takto a onak graduovaný vědec. Jenže ta graduace se dnes získává velmi pofiderními způsoby a e, když něco tak veliký vědec a předseda akademie věd, profesor Drahoš, podívejte se, na čem získal, vědu a ten vědecký jaksi e, titul, na ja, co vybádal a na jakém, e, na jakém, tématu. To ať si každý vyhledá a zjistí, jak je to veliký vědec, který e, jak si to. A e, u každého toho vědce, který hovoří, se stačí podívat na to, co vybádal a co skutečně přinesl. A zjistíte, že e, ti skutečně kvalitní věci a skutečně kvalitní lékaři mají daleko složitější a komplexnější náhled, kdežto čím je jednodušší a ploší člověk a větší kariérista, tak tím je mu to všechno jasnější. Jasnější. Tak to je 17. listopad. Odhalil Propad toho, že v Česku se neudrží e, dlouhodobá lež e, vnucovaná e, protektorem. Vždycky máme nějakého protektora jako malá země. A, a e, k té kocovině, když se ta lež provalí všeobecné mase. Protože ti prozřetelní to ví hned ale když se to provalí té mase, tak vzniká okamžitě jakési rozčarování. A přišel na to i prezident Havel, hlavní nositel pravdy a lásky, který říkal, že v, Čech, v Česku zavládla blbá nálada, to nazval. A ta blbá nálada se stupňuje. A e, po, e, protože češ, český vývoj z důvodů, kterých budu mluvit ve čtvrtém e, té válce biologické, předchází, tak jak jsem naznačil vždycky vývoji e, e, světovýmu, tak jak jsem přednaznačil, že pokus o revizi a reflex socialismu vznikl první v Československu. Všude byli jenom komunisti a antikomunisti. Jenom zde vznikla revize a revizionismus. Tak zrovna tak teď v Česku vznikla revizionistické hnutí pro Evropskou unii a to signalizuje, že jádro Českého národa ví a cítí, že vývoj Evropské unie je úplně špatně a že je třeba to změnit, leč ti mocní to nechtějí slyšet a posílají na jak si tyto nositele, jako na, je označují pomocí užitečných idiotů za ruské agenty a šváby. kdo, kdo má jiný názor než Evropská unie, a řekne ho, protože on ten jiný názor má většina, jsem přesvědčen. Ale málo kdo ho řekne, se poučen z těch výsledků protektorátu, tak je označen za rusofila, ruského agenta. No, to by dělalo teda z Ruska, kdyby to tak bylo tak teda to Rusko je hodně vysoko. Já si nejsem tak jist, že je úplně až tak vysoko. Já si myslím, že je pouze nejméně degenery tady z těch států, protože se tam ještě hodně drží přirozenosti a zůstalo tam ještě ku podivu, zůstali tam třeba, aby uvedl příklad pro zasmání, dvě pohlaví, muž a žena, když to u nás už je v důsledku vědeckých prací mnoha docela a přescentů sociálních věd 30 pohlaví. A prostě na základě tady těchto jednoduchých znaků, ač jsem v Rusku nikdy nebyl, se domnívám, že tam ta degenerace postoupila nejméně. Čili <laughs> to neznamená pro nás Čechy a můžu říct, že já jsem hrdý na to, že jsem Čech a že jsem velmi vděčný Bohu za to, že jsem se narodil v Česku. A že jsem naprosto přesvědčený, že mě od toho nikdo neodradí, ba dokonce jakýmikoliv úplatky a jakýmikoliv výhodami a teda. A myslím si, že to je, tak jak to v těch předchozích říkám, základ Českého národa tvrdí, tvoří tvrdé duchovní jádro, které je neporazitelné a nerozbitné, a E, není e, daleko od věci, že jsem se narodil e, několik dní po 15. březnu 39, nebo narodil byl počat několik dní po 15. březnu, neboli e, jako e, důsledná a tvrdá e, e, tvrdá bytost k obraně e, Českého národa, důsledná a tvrdá. E, a proto mě ani v 68. a kdybych byl mladší, v, tak jsem určitě přišel za protektorátu o život, protože bych se zapojil. A kdybych to cítil za. E, považoval za e, užitečné, tak jsem se e, zapojil do odboje e, do, e, v za komunismu a zůstával jsem úplně mimo, protože jsem viděl, že ti odbojáři jsou spíš vydržovaní pro eh, pa ideje. Pro, eh, pro, to, co není pravou ideou a neodpovídá bohu a duchovnímu, eh, duchovním principům. A eh, zrovna tak je to teď eh, s tím koronáčem, Jednak je mě už 2,80, takže co můžu dělat. A kdyby mělo 50, tak asi bych se zapletl do nějakého, do nějakého, hnutí proti zneužití tady této situace. A teď mám spíš ten dojem, že je třeba nechat, nechat se plně demaskovat a zesměšnit koronaborce. Tak, jak se plně demaskovali a zesměšnili v, po 68. roce do roku 89 ti ortodoxní nebo fanatičtí a ne nekritičtí obdivovatelé Sovětského svazu a Ruska, se plně znemožnili, že se stali za jeden den po 17. listopadu směšnými, tak tak se zesměšní všichni koronáčoborci. To, a z toho důvodu si říkám, že prostě toto, toto je věc celosvětová, a e, tak silná, že se to dotýká božích mlínů. E, já v tom vidím přímo rouhání, e, rouhání bohu, typu poručíme větru dešti. E, I v té vakcíně, i ve způsobu potírání koronáče a jsou úplně jiné cesty, možnosti, a úplně je třeba jít na příčinu, proč to vzniklo. A to chci hovořit. Je to, stojíme ve čtvrté světové válce, biologické, a tak, jak jsem napsal v té knižce, láska muže a ženy Češí na proutí třetího tisíciletí bude trvat 200 let. A v roce 1993 jsem to napsal, 200 let, podle, podle uh, vize, podle vhledu. Až se divím, jak jsem to přesně vystihl. Uh, si to ani nepamatuju, ale tehdy jsem to psal podle uh, zahlednutého a dneska, když to čtu po sobě, tak říkám, "Hrome, to to, to hromy, uh, může si to každý vyhledat. A, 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 a jsem přesvědčen, že neviditelné síly a mechanizmy božích mlínů nám pomůžou předělat celé lidstvo na podstatně vyšší úroveň a že my Češi v tom budeme hrát v velkou, ne mocenskou, ale duchovní roli.